Doslova maraton rozmanitého vyrábění a tvoření. I tak by se dala charakterizovat akce s názvem Vánoční nápadník, která se konala 29. a 30. listopadu v Tachovském mraveništi. Pro Dům dětí a mládeže se jedná o tradiční záležitost. Vždy těsně před začátkem adventu ji organizuje každoročně. Děvčata tady na 2 dny jsou. Mraveniště vyrábíme, spíme, je to pro ně taky dobrodružo. S naplněním kapacity nebývá nikdy problém, spíš naopak. Letos se zapojilo celkem 23 dívek, připravené aktivity prý zvládali na výbornou. Zvládají, jsou šikovní, umí to, když neumí, tak jim poradíme, jsou dobrý, skvělí. Na programu toho měla letošní parta skutečně víc než dost. V sobotu už měla děvčata hotové například ozdobné krabičky na dobroty nebo náramek z korálků. Pekly se samozřejmě i perničky, v době našeho natáčení se pracovalo na výrobě vánočního přání. A odpoledne budeme dělat vánoční výzdobu svícen. Zcela bez problémů prý proběhl i zmíněný nocleh v mraveništi. Spát se šlo samozřejmě později, s čímž se ale vždy tak trochu počítá. No, jako než usnou, hodně dlouho trvá, takže šli spát okolo 11, než usnuli. Vstáváme v těch 7:30. Je to tu moc hezký, už jsem tu byla jednou, teď jsem tu po druhý. Já jsem tady letos poprvý a líbí se mi tu hodně. Asi nejvíce mi zatím líbilo, když jsme vyráběli takovou krabičku, anebo ty perničky, jak jsme malovali. Mně se nejvíc líbilo, když jsme dělali včera krabičku na dobrutky a dneska jsme dělali náramek. Protože Vánoce se nezadržitelně blíží, u dětí jsme zjišťovali i to, jak se na svátky těší a co by třeba rádi našli pod stromečkem. No tak já se těším hrozně, pod stromeček to ještě nevím, to si ještě musím rozmyslet, ale těším se hrozně. Hodně se těším na Vánoce a pod stromeček bych chtěla panenku. A na závěr ještě pozvánka na další sváteční akce Mraveniště. Už na pátek 6. prosince připravuje v krytém bazénu mikulášské plavání. V sobotu 7. se pak uskuteční turnaj ve stolním tenise a také běh mikulášské trojice. Podrobnější informace najdou lidé na webových stránkách Domu dětí.